Takže já vás tady opět všechny zdravím na mém kanále, vítejte u dalšího videa. Dneska tady máme takový Dumbum speciál, máme tady test nových petard Dumbum Pirát s knotem, které vlastně vyšly už loni, ale já jsem je bohužel ještě neotestoval a hodně lidí to zajímalo, takže jsem je sehnal na e-shopu Pyro SR. Porovnáme si je vlastně s petardama Dumbum Black Pirát, které jsme si natočili minulý rok. Tohle je brutální propadak, takže to absolutně nedoporučuju. No a hodně lidí po mně chtělo recenzi na Dumbum bouchací kuličky, což je vlastně taky novinka, takže jsem se rozhodl, že si to takhle krásně spojíme do jednoho videa a uděláme si takový Dumbum speciál. Takže něco si povíme o petardách Dumbum Pirát s knotem. V balení je 50 kusů petard, na e-shopu Pyro SR stojí 40 korun, což vychází na 0,8 korun na jednu petardu. A má to... kolik slože? Je to teda kategorie F2, takže je to prodejné od 18 let. A někde tady by mělo být ještě napsané, kolik to má slože. Má to 10 gramů slože na balení, takže jedna petarda by měla mít 0,2 gramů slože. Petardy Dumbum Pirát s knotem, které jsme tu měli minulý rok, tak v balení je 100 kusů, stojí 100 korun, takže jedna petarda stojí korunu a obsahuje 0,85 gramů slože, což je 4x víc jak petarda Dumbum Pirát s knotem, ale v těchto petardách je prostě ten černý prach, který prostě absolutně nestřílí ještě k tomu v takovém malém množství. Podle mě to do petard vůbec nepatří, takže nechápu, proč to tam dávají, ale v těchto Dumbum Pirátcích s knotem by měl být teda konečně normální flash prach, takže tohle by měly být klasické pirátky. No a teda máme tady ještě k tomu Dumbum bouchací kuličky, v balení je 20 kusů, je to kategorie F1, takže prodejné od 15 let. Teďka nevím přesně cenu, takže vám to tam napíšu. No a já si myslím, že můžeme rovnou začít. Takže rozbalíme si petardy Dumbum Pirát s knotem, to mám ještě v originální folii, ještě jsem se na ně nedíval. Ale asi to bude to samé jak ty Dumbum Black Piráty, akorát prostě to bude s knotem. Tak, máme to tady. Trom trada. No, je to úplně to samé, akorát tu máme prostě knot. Jak můžete vidět, úplně ta stejná petarda. Takže tohle jsou teda petardy Dumbum Pirát s knotem a ještě se podíváme na bouchací kuličky. Bouchací kuličky, jsou to ty velké bouchací kuličky. Takže by měly být silnější jako klasické, no uvidíme. Myslím si, že můžeme rovnou začít a začneme petardou Dumbum Pirát s knotem. Tak vytáhneme si tady jednu petardu, ty Dumbum Black Piráty jsem tady dal vlastně jenom pro porovnání, ať vidíme, jaký tam je rozdíl, protože mají 4x víc slože, já si myslím, že i tak to bude slabší. Tak jdeme na to. Zapálnice jako dětské pyrotechniky. No, prostě klasický pirát, nevím, co bych vám k tomu řekl. Nijak nenatchne, ale ani neurazí, no a teďka si dáme teda Dumbum Black Pirát. Lidi, sami to vidíte. 4x víc slože, ještě jsou dražší a to je prostě 3x slabší jak ty piráty s flashem. Já prostě nechápu, proč tam dávají ten black prach, to nemá žádný smysl. To prostě do petard vůbec nepatří, si myslím. Tak lidi, můžeme si dát ještě jednu pirátku s knotem. Ty vole. No dobré, tak tohle mě překvapilo, to bylo silnější jak ta první. A s těma black pirátama se to absolutně nedá srovnat. Můžeme si teda dát ještě jeden Black Pirát, aby jsme viděli, jestli to nebyl nějaký vadný kus. Ne, prostě... Lidi, dívejte se, ta petarda se normálně ani nerozletí, to prostě jenom pukne ten obal, jakoby. Můžeme si vyzkoušet ty Dumbum bouchací kuličky. Lidi, tak tady máme bouchací kuličku Dumbum. Hodně lidí chtělo, abych to vyzkoušel, takže jsem je sehnal a jdeme si takhle odpálit. Bouchací kulička prostě. Zkusíme si je všechny vysypat na zem. No, o něco málo je ten Dumbum Black Pirát silnější, ale nějaký mega rozdíl tam není. Takže lidi, jako další si můžeme dát takhle 4 pirátky s knotem najednou. Nice, bouchly všechny 4. Jako fakt, tyhle můžu rozhodně doporučit, sice mě štve, že to jsou prostě Dumbum Piráty, že tam ten název Dumbum fakt musí dát. Ale jako vůbec to není špatné, je to jako staré klasické pirátky, jenom prostě tam přidali Dumbum, no teďka nově. Jako další test si petardy odpálíme v této staré plechovce, kterou jsem tady našel. Takže začneme Dumbum Black Pirátem, protože u toho je jistota, že to s tím nic neudělá. Tak jdem na to, snad se trefím, tak, super. Ani nemusím jít tak daleko. Tak to bylo, že... vůbec nic.
To jsem čekal, že aspoň trošičku víc to pukne, ale to fakt jako nebylo vůbec nic toto. No a teď to napravíme petardou Dum Bum Pirat s knotem. Tak. No, ta nám plechovku dokonce roztrhla. I když jako asi nějak extrémně kvalitní ta plechovka nebude, ale můžete vidět, že fakt to má daleko větší sílu než ty Black Piraty, takže ty Black Piraty absolutně nedoporučuji. Tak lidi, jako poslední test si teda Dum Bum Piraty můžeme hodit tady do této vody. Nejprve si to hodíme tam do té větší hloubky a pak tady do té menší a uvidíme, co to udělá. Můžeme tady zkusit i ty Black Piraty, ale většinou ty petardy se sírou ve vodě zhasnou, takže uvidíme. Ale vyzkoušet to můžeme. Takže jako první, jak jsem říkal, si to hodíme tady do této větší hloubky. Doufám, že to nezhaslo. Jo, zhaslo. To jsou takové ty blbé knoty, no, co má dětská pyrotechnika. Já nevím, trošku víc to nechám. Jo. Tak jo, to celkem slušně vyprsklo. Na to, že je to taková malinká petarda a pirát, takže já si myslím, že celkem v pohodě. A druhý si teda hodíme tady do této menší hloubky. Tak jdeme rovnou na to. Zase to nechám hořet trošku díl. Hodíme to tu. No. Celkem slušná sprcha teda. Ale jako jo, na pirátka je to slušné. Takže teďka si tam ještě zkusíme hodit pirátka se sírou. No, moc tomu naději nedávám, ale vyzkoušet to můžeme. Třeba je taky nechat hořet díl. A jo. No, to jsem nečekal. Čekal jsem, že to bude daleko horší, protože to jako fakt nemá žádnou sílu vůbec, ale jak jste mohli vidět, tak vůbec to nebylo špatné. Ještě si teda můžeme zkusit jeden hodit tam. Tak zase to nechám hořet. Až to začne kouřit, tak to tam hodit. Tak, no. Takže tady jste mohli vidět ten rozdíl v té větší hloubce. To neudělalo vůbec nic a klasický pirát s knotem vyprskl celkem slušně. Takže já si myslím, že tohle by teda mohlo být všechno z tohoto Dum Bum speciálu. Já doufám, že jste si video užili. Klasické piráty s knotem doporučuju, ty Black Piraty vůbec. To si kupte pouze v případě, že chcete mít ty nejslabší petardy na světě, protože nic slabšího asi už neseženete. Takže tak, to bylo teda všechno z dnešního videa. Mějte se fajn a čus.